ty vole, já jsem si tak jako připadal, že mi to krásně jde, ty vole. Za mnou jel klučný GSX, ne? Ale mě tam předjížděli, vole, tady ty ty vole. Ty vole, jinak to určitě není, ty vole, třeba tam nepůjdeš, ty vole. Nejlepší je, že je to vysoko, tak je to přesně dotáhne. A do těch vraceček jsou tam jistě nevěří. Nebo já se musím přijít, já jsem tam, jak to povolí ty zatáčky, já jsem zjistil, že to motorka není tady na to. Jak to jde přesně nahoru, takový řádně, že to jako jede. A já prostě při zatáčkách na jedničku nepojedu, protože to zase, víš, jak tak to je hrozně moc. A když dám dvojku, tak točím 3 a je to úplně. Já bych to stlačil tomu klukovi, takže člověk každý dívá teď se na jedna. To by se právě nechtělo pomalu. No, on měl strach, že mě to jako... Ale taky jako highsider, to je ještě dostat. Se mi tam ložil, ale se mi to víš takový tak. Nico? Ja. Beim dritten Mal da oben reinzukommen. Mal schön Wetter. Wir haben es geschafft. Jawohl. Vielleicht klappt es beim nächsten Mal. Könnt ihr wiederholen. Ja,